Vážení spoluobčané Ajského výběžku, chtěl bych vám popřát všem, zejména pak občanům hranic a přilehlých obcí, klidné a šťastné prožití vánočních svátků. Zároveň mi dovolte, abych vyslovil přání, aby krásné a šťastné chvíle nebyly výsadou pouze svátečních dní, ale abyste je všichni prožívali i v následujícím novém roce 2012. Zároveň mi dovolte popřát všem pevné zdraví, hodně osobních a pracovních úspěchů, hodně porozumění, štěstí a lásky. Děkuji.